Rekord na Kladně je vlastně u nás nejprestižnější závod během celého roku a pro mě je ctí, že tady můžu závodit. A mým cílem je zaútočit na měkčí limit pro mistrovství Evropy do Barcelony, který má hodnotu 7725 bodů. Pokud ten limit nedám, tak bude nespokojenost. Čeká nás první disciplína, a to 100 metrů, která vlastně pro desetiboje je docela zásadní, protože od ní se potom odvíjí vývoj celého toho desetiboje a já bych rád stlačil své osobní maximum, to znamená rád bych zaútočil na hranici 11 vteřin. Mám za sebou 100. První disciplínu, kdyby se měl víc povést start, tak budu spokojený. Na startu jsem trošku zaspal, ale ke konci jsem to docela dotahoval, tak snad ten čas nebude tak hrozný. Škoda Romana a Briana, protože ten meeting je poloviční bez dvou největších hvězd, ale tak se zbytek pole snad pokusíme to napravit. Rád bych se přiblížil ke svému osobnímu rekordu, který je 7:38 a pokud možno bych ho rád přeskočil. Se nepovedla úplně podle představ. První boku jsem docela slušně založil 716 a pak jsem doufal, že se mi povede ještě něco málo přidat, ale bohužel čím víc jsem chtěl, tím se horšila technika a další dva pokusy už nebyly tak povedené, že mi zůstal ten výkon 716 prvního pokusu, ale i to není žádná tragédie, takže doufám, že teďka už začnu předvádět něco pořádného. Tak teď nás čeká koule, ve které jsem si letos už dokázal zlepšit osobák na současnou hodnotu 13,35 a doufám, že dneska bych mohl ještě pár centimetrů přitlačit a přehodit hranici 13,5 metru. Se dá házet do vrhna dvěma způsoby. Jeden je Alexej Grozdov, to je takzvaný sun. Koule se mi docela povedla, vytvořil jsem si nový osobní rekord 13,57, ale to bylo druhým pokusem a v tom třetím jsem myslel, že jsem schopen ještě něco málo přitlačit, ale asi jsem moc chtěl a dal jsem do toho moc síly a proto to bylo technicky hodně nepovedený a nebylo to dál, ale i tak v osobách se počítá, takže jsem docela spokojený. Teďka nás čeká výška, kde jsem si před 14 dny skočil osobní rekord 205 cm, což už je docela kvalitní výkon mezi tomu elitou víceběhařskou.
takže vím, že bude těžké něco takového zopakovat, ale i tak se o to pokusím, takže jako cokoliv, co bude nad 2 metry, tak beru všema 10. Tak mám za sebou výšku, jsem z ní upřímně nadšený, protože tohle jsem opravdu nečekal podle toho, jak se ta soutěž vyvíjela, protože na začátku mě pobolívala pata a trápil jsem se na 197 i na 2 metrech, ale pak jsem nějak chytnul druhý dech a 2,3, 2,6, na nich jsem předvedl pěkný pokus, že s nimi jsem velice spokojený. Před sebou čtvrtku, který se teda opravdu bojím, ale protože to bolí vždycky. Tak 400 byla jako vždycky namáhavá, ale konečně poprvé v životě pod 50, takže jsem spokojený. Tak v první řadě musím říct, že vyšlo počasí, což je taková první podmínka k tomu, aby ten závod byl dobrý jak pro ty závodníky, tak i pro diváky. Takže to vyšlo. Samozřejmě asi to vypadalo hůř po tom, co v prvním běhu odstoupil Brian Clay a v druhém běhu já, takže to se pro toho diváka i pro mě úplně dobře nevyvíjelo. Nicméně nakonec musím říct, že se vepředu sformovala taková trojice největších favoritů Alexej Drozdov, Alexej Kasjanov a Maurice Smith, kteří se určitě poperou o to, aby tady jeden z nich zvítězil. Takže nakonec to, myslím, může být docela krásný závod druhý den. Jsem pěkně rozlámaný z toho prvního dne, bylo to pořádně náročné, ale vzhledem k tomu, že překážky patří k mým silnějším, nebo je to možná moje úplně nejsilnější disciplína, tak bych tady rád nahnal nějaký body. Osobní rekord se bohužel nepovedl, o 4 sekundy jsem za ním zaostal a je to škoda, protože až do nějaký 6-7 překážky jsem běžel na své poměry velice dobře. Jdeme na disk, kterýho se teda upřímně bojím, protože jsem letos házel 3krát a pokaždý se to docela výrazně nepovedlo. Famózní formou.
618. A teď už dává šanci sledovat. Tak mám za sebou disk, bohužel se potvrdily moje nejhorší obavy. Nakonec to dopadlo tak, že jsem nezapsal ani jeden kladný pokus a proto teda postupuju ze soutěže, protože teď už nemá cenu plýtvat silami. Tak Adam Nejedlý si vedl velice solidně, první den zvládl, si trufám říct, na sebe excelentně, překážky přebyl ve velice solidním čase, kousek od osobáků, nicméně přišla 7. disciplína, která mu teda vyloženě nevyšla, takže budu radši, když opravdu uchová síly a bude se soustředit na závod, který ho čeká ten přes příští víkend. Teďka budu už jenom odpočívat a zkusím teda tu svoji poslední ránu, kterou mám na ten limit. Zkusím teda, aby se mi to povedlo za těch řádově 10 dnů. No. Ty, kteří se přišli podívat prostě na souboj Romana Šebrlova a Briana Kleje, opustili stadion, myslím si, udělali velkou chybu, protože nakonec ty závody měly neuvěřitelný náboj a opravdu se tady bojovalo až do samotného konce.